Ahoj, já vás zdravím, tentokrát z prosluněné Itálie, ze zdejších trailů, když trošku větrných dneska. Budeme losovat výherce soutěže do bikeparku Kouty a do bikeparku Špindl. Vždycky vylosuju jednoho a ten od nás dostane dvě permanentky do těchto super areálu. Tentokrát nemám čepici, takže budu losovat ze své boty, prestižky, jak jinak. Tady jste všichni, kdo poslali komentář do bikeparku Kouty. Bylo vás hodně, díky za to. A já teďka teda zamíchám a vylosu jednoho z vás. Tak, dvě permice od českých bikeparků do areálu Kouty dostává Daniel Fabok. Tak, Danielovi gratulujeme. To tu vysypu. Tak, teď tam stočím komentáře z bikeparku Špindl a taky vylosu jednoho z vás, jo? Tak. A dvě permice, a ne, ještě jednou. Jsem vzal dvě. Tak. Dvě permice od nás dostává Vašik Nedam. Furt ty samý jména, chlapi, máte štěstí. Takže Vašikovi posíláme dvě permice do Špindlu, užijte si to tam a sledujte nás. Ahoj.